nechceš mu to natáčet, ty vole, jako na to. Next fight, the center ring. Další zápas na Bčku, to znamená centrální věvu. K1 už vyšel sáča Kukulgan. Martin Prísvudský, borce Liberec, Sándor Gronaj, ulice Pravdu. So the next fight in the center ring. Martin Prísvudský representing borce Liberec, Czech Republic, against Sándor Gronaj, representing Hungary and Union Central, Bulls. Probíhá zápas číslo 3, který je pod taktovkou Českého svazu MMA, kde jsou členními představiteli legendární MMA fighter Michal Šamoří a Pavel Touš, kterého vidíme oktagonovou při práci jako rozhodčí. Na bodech Vašek Přibyl, vynikající fighter, profesionál, sportovec Marek Sarán. A pak je tady Honza Dobrý, zvaný Honza, zkušený od trenéra z Budla Gymu, kde zároveň i rozhodčí na zápas číslo 4. Do klece se připraví muži ve váze do 70 kg. Jiří Stíba, Budla Gym, Hradec Králové, proti Chacieru Hanzatovi, Rozhodčí Klíve. So in the range, in a cage, the next fight je Jiří Stíba, Budlak Gym against Jägen, Kacier, Hanza, Kruštor, Vín, Ostrov, Ostrov. Ty půjdeš šestý, jo, takže teď on je třetí, takže ještě dva fights. Vůbec nevím, co to je, vůbec si neřeknu. Spocenej. Zatím to vidím malinko pro něj, no. Chceš kouknout? Jo, jdeme s tím, co Dynamo. To jsou podle mě sambisti, nejsem si ale jistý, jo. Podle mě jsou to tady s tím a s tím. A odkud jsou kluci, nevíš? Prostě jo, v městě. Jo, jo, tak to nevíš. Dejte, hluboká, chci se nahoru ještě rychle. Fight! Chytni! Chytni, Maru! Tak je, pojď, natáhni se ho! Natáhni se ho! A půjdeš!
Wow.